Vítejte na utajovaném místě zcela mimo utajovanou základnu. Když v 80. letech jednotné zemědělské družstvo Agrokombinát Slušovice chtělo zvýšit dojivost krav komputerizací, potřebovali především počítače, kde je za socialismu vzít a nekrást. Vyrobit si vlastní. A tak vznikla celá řada počítačů TNS, ten náš systém. Na zástupce jedné této řady se dnes podíváme. Mikropočítač TNS SL64, typický mikropočítač 8-bitový 80. let s procesorem Z80. Samotný počítač je umístěn ve skřínce, která obsahuje jednotlivé karty, procesorovou, paměťovou, grafickou a samozřejmě zdroj. V oddělené skřínce jsou umístěny 8-palcové disketové jednotky pro 8-palcové diskety, samozřejmě klávesnice a jednoduchý monitor vyrobený z upraveného televizoru Merkur. Na tomto počítači se Z80 se používal operační systém CPM anebo TNS-DOS, což je vlastně CPM přejmenovaná, vybavená síťovými funkcemi, čili je možné přihlásit se do sítě, nasdílet svou disketovou mechaniku, připojit vzdálenou disketovou mechaniku a pochopitelně ze sítě se opět odhlásit. Klávesnice je atypická, konstrukci si dělali v JZD Slušovice sami. Všimněte si, že v podstatě chybí shift, jsou zde pouze přeřazďovače velkých malých písmen, speciální klávesa, spousta funkčních kláves. Klávesy jsou označeny česky, oprava vezmi, start stop, ano ne, a tyto klávesy se opravdu v upraveném operačním systému pro TNS používají. Systém se zavádí z 8-palcových disket. Předvedeme si teď, jak počítač nabootuje. ROM od nás očekává informaci o hustotě záznamu diskety a číslo mechaniky, odkud se má bootovat. Čili při dvojité hustotě a z mechaniky číslo 0 bootujeme. Teď systém se načítá. TNS CPM se načítá, zobrazuje nám připojená zařízení, velikost volné paměti 50 kg. A teď máme prompt systému. Bootování dokončeno. Abychom viděli počítač taky něco dělat, zobrazíme si teď obsah diskety A a vypíšeme si obsah souboru z diskety B. Odesíláme příkaz tlačítkem vezmi. Výpis scrolluje po obrazovce, chce po nás vědět, zda má pokračovat ano či ne. Pokračujeme samozřejmě tlačítkem ano. A teď si můžeme vypisovat to, co máme na disketě B. Všimněte si, že při psaní znaků jako pomlčka, tečka, čárka, dvojtečka není potřeba mačkat žádný shift. Odesíláme příkaz tlačítkem vezmi. Manuál k TNS-DOSu se nám představuje. Mezi ostatními speciálními klávesami, jako je samostatná klávesa pro auto-repeat, je i klávesa SPEC, speciální, která nahrazuje klávesu CTRL. Takže například při výpise na obrazovku můžeme si ho zastavit stiskem SPEC a klávesy S, která nahrazuje klasickou kombinaci CTRL-S. Jak už víme, skládá se počítač podobně jako SAPI 1 z několika karet zasunutých ve vaně, která se v tomto případě jmenuje kazeta TNS spolu se zdrojem. Jednotlivé karty obsahují zde řadič disku, dále na jedné kartě jsou spolu umístěny ROM a obsluha přerušení. V ROM je obsažen bootovací program. Další karta s tlačítkem obsahuje samotný procesor,
jádro počítače. Na rozdíl od SAPy jsou použity dvoukolejné ližiny. SAPy jsou ližiny jednokolejné, takže je potřeba pečlivě kontrolovat, zda jsme se s kartou strefili do správné ližiny. Na další kartě, a karty se špatně vytahují, uvidíme připojení klávesnice monitoru. Tyto paměti ROM obsahují znakovou sadu a tyto dvě slouží jako video RAM, která je umístěna mimo adresový prostor 64 kg základní paměti. Na samostatné kartě potom jsou obsaženy paměti RAM. Plocha karty není příliš využita, protože do pouhých 8 čipů se vejde 64 kB paměti. Bylo by ještě spousta dalších věcí, které bychom si mohli předvést a spousta věcí, které bychom si předvést nemohli. Například máme tu pouze jeden počítač a tak si nemůžeme předvést velice zajímavou práci v síti. TNS to ale není jenom dojivost krav. Na těchto počítačích se dají hrát i hry. S tou hrou si nepotykám, spíš se s ní potýkám. Pokud by vás zajímalo, co se na obrazovce děje, tak v bludišti, znázorněném v textovém režimu, jsem čtvereček, honí mě křížky, musím žrát dolary, s autorepeatem se hraje líp. JZD Slušovice se svým počítačům staralo nejenom o hardware, ale i o programové vybavení. Vidíme, že je bohaté, je to zejména proto, že hodně programů bylo převzatých. Víme, že TNS-DOS bylo CPM převzaté od Digital Research. Databáze pro TNS byla převzatá DBase. Program UFO byl ve skutečnosti programem Power, což byl předchůdce pozdějšího Norton Commandu používaného na PC. Díky širokému softwarovému vybavení mohli být uspokojeni takřka všichni zákazníci. Jen na některé se nedostalo, především na specializovaná odvětví, například energetické závody, kde tam instalované počítače TNS se svého programového vybavení nedočkali.